víš, že taky dostaneš, to víš, že ti dám, ale nejdřív si to. No, vidíš, tak jen si zakřič, zakřič si, jablíčko hezky volpeme, tak. A to víš, že ti taky dám, dostaneš, no jistě, já to takhle rozpůlím. No, a nakrájíme si. Jablíčko, počkej, taky dostaneš. Taky, no jo, ty dostaneš krásnej kousíček. Tak, to je pro tebe, víš, to ti taky dám. No. Podívej se, teď dostaneš ode mě, no. Podívej, tak, vem si to. No to je znamenitý, no to je něco, viď, tohleto. Jen papej, papej hodně. Tak, no, tak je to dobře, tak je to dobře, vidíš, tak. Takže si vezmeme, tak. Se nemůžeš dočkat, až si dáme tu naši, viď? Pojď, no. Tak. Paška, paška, paška. Tak pojď, kamaráde, pojď. No. Proč bychom se netěšili? Proč bychom se netěšili? Proč bychom se netěšili? Proč bychom se netěšili? Tak, ty v tobě. Tak. Ibiškům dáme víc vody, protože Ibišky víc pijou, víš? Koukáš, co dělám, kamaráde, co? Chystej se na cestu, zdvihneme kotvy. Chlapče, užijem si trošku vzduchu a trošku sluníčka, tak, tak. Koukáš, to je pohoda, viď? Jen se koukej. No, jen se koukej, jen se koukej.
proč bychom... Proč bychom... Proč bychom...